Tak, já bych se dneska rád vrátil ještě k těm klíčenkám, protože v tom prvním díle, v té první části, vlastně, kterou jsem natočil původně jako neveřejný video jenom pro pár kamarádů a oni mě pak teda donutili to zveřejnit, tak jsem tam věnoval vyloženě přímo jenom vložení toho SVG souboru, té vektorové grafiky, a to z toho důvodu, že to byla zrovna věc, která jednoho kolegu docela pálila. Ty klíčenky, to je na další povídání, těch možností je tam strašná spousta. Já vám ještě dneska ukážu nějaké drobnosti, co se s tím dá, co se s tím nedá dělat. Jo. To finále je v podstatě u všeho podobný. Vlastně to končí nějakou tou funkcí extrude, new body, jo, vytvoření nějakého základu. Ale ukážem si to. A hlavně práci s textem. To je, k tomu se ještě něco povíme. Já si teď tady vytvořím nějaký základ té klíčenky. Říkali jsme 3x8, 3 na 5, že jo? Jsme říkali. Ten obdélník základ. Aby jsme měli tadyhle. Jo, tohle to prosím nás, ty klíčenky můžete dělat v jakýkoliv velikosti, jak vás napadne. Já mám obrácený smysl otáčení té myši, to budu muset přenastavit. Konečně, protože jsem zvyklý na opačný směr a dělá mi to v tom trošku neplechu. Jo, a tady, hele, ještě jsme říkali. Končíme, máme nějaký ten základní štítek hotový, vytáhneme ho na 3 mm. Tak, tohle je ten základ, se kterým budeme pracovat. A ukážeme si, nebo řekneme si hlavně ohledně toho textu. Ty možnosti, co se týče textu ve Fusionu, jsou mnohem větší, než jsou u webových aplikací, jako je Onshape nebo XDesign a spousta dalších. A to z toho důvodu, že vy vlastně můžete používat, v uvozovkách používat, všechny písma, které máte nainstalované v počítači. Jo? To v uvozovkách je důležitý, protože i když ten text tady napíšete, tak to ještě neznamená, že s tím půjde dál pracovat. Jo? Já vám to tady zkusím ukázat na jednom konkrétním písmu, jestli ho najdu. Jestli si to samozřejmě nepřipravil. S tím textem se dá pak volně pohybovat všechno, takže to nemusí být nějak extrémně přesný. Jo, a my jsme tady předtím použili písmo a ty konce nejsem jistý, jestli to byl Refuse. Ale bylo to od R. Recharge. To je ono. Ne, Refuse Recharge. Tak, a dejme tomu, si tady napíšeme. Uděláme si třeba cedulku s SPZ-kou. Irsko má, no, si to nepamatuju, to je jedno. Irsko má takový specifický. Irsko má specifický SPZ-ky. Oni začínají rokem výroby. Pokračují městem. Třeba Dublin. A napíšeme si tady 2, 3, 4, 5. Jo? Tak. A teď si to zmenšíme na nějakou hodnotu, aby se nám to tam zhruba vešlo. 5 je málo. 6, 7. Může bejt. Jo? A s tím textem se dá teď volně hýbat. Jo? To teď nebudeme řešit. Dejme tomu, že si chci udělat také ceruku s tím. Problém je, konkrétně u tohohle písma se na to narazili, že s tím potom dál nejde pracovat.
Jo, že když ten text jako vyberete, normálně vyberete text a vytáhnete ho třeba do prostoru nebo vnoříte do té destičky, ale tady, tam dokončit náčrt, tak tady nám to nešlo. Jsme tady dali prostě... Dáme minus 0.2. Vidíte, už to hlásí chybu. Prostě s tím textem nejde pracovat. Jo? A tohle není problém jenom tohoto textu, těch textů, který nejdou použít je vícero. Existuje na to taková vychytávka, to vám pak ukážu zase v dalším díle, kdy si ukážeme práci s SVG nebo z perspektivy s vektorovou grafikou a ohledně toho, jak vlastně převíst obrázek do SVG. Samozřejmě ty, kteří to znají, tak jako jim je to jasný. Ty, kteří to neznají, tak protože ne každý tyhle ty věci zná, jsem to ještě před rokem taky nepotřeboval vektorovou grafiku a o 3Dčku jsem viděl akorát to, že existuje. Takže asi tak. Jo. My si ten text teda změníme na nějaký jiný font. Dáme si upravit ten náčrt. I ten font samotný a použijeme tam nějaký jiný. Fosfát. Je možná, že ne, fosfát, ne, takový divný písmo. Když taky se dá, taky by se dalo použít na nějakou ukázku. Ale jo, použijeme fosfát, tak nějaká sranda. Kolik to bude? 9 mm? Ještě víc? 10? Dá někdo 11? Jo. OK. Tak, teď je otázka, jestli s ním bude pracovat. S ním pracovat jde, takže dáme new body a dáme OK. Jo? V tuhle chvíli máte prostě vytvořenou tu klíčenku. Jo? Nebo nějaký základ. Proč se tam dává to new body a ne to cute, vlastně to vyříznu a pak to znova vlastně použít tu skicu. No, jednak tímhletím si to hodně zjednodušíte, ale hlavně, když si potom skryjete to hned to první tělo, to je tohle to, jo, ten základ, který jsme dělali, se označuje jedničkou, tak vám tady zůstane vlastně, vy zůstanou objekty o síle 0,2 mm. Jo, když si jako takhle přiblížíte, jo, tak jsou to objekty o síle 0,2 mm a ty jsou vnořený právě do té základní destičky. Jo? A s tím musíme pracovat. Takhle se v podstatě dá vytvořit s textem cokoliv. Můžete udělat to, že si otočíte tu destičku na druhou stranu, použijete text na druhé straně. Tady bych ale asi zkusil udělat jednu takovou fičuru a to tu základní desku rozdělit na dvě části. 1,5 mm, 1,5 mm. Vytisknu každou zvlášť, kdy vlastně tahle strana s tím textem bude ležet na podložce. Pokud používáte hrubou podložku, tak to vypadá velice hezky. Po momentě, kdy je slepíte, tak máte v podstatě klíčenku, která má ten text i vlastně ta povrchová oprava té klíčenky bude vypadat fakt jako luxusně, vypadá hodně slušně. Jo? Samozřejmě nemusíte. Jo? Ten text se stejně tak, do pytle se s tom zase motám, to občas zlobí, když tadyhle, nebo ne zlobí, ale je to jako jemoslaný, tak ten text samozřejmě můžu použít tak, že si ho označím a vytáhnu si ho nahoru 0,2 mm. Ale tady opět pozor, aby tady nesvítilo join. Ještě jinak.
Pokud používáte tiskárnu, která nemá AMS-ko, nebo králíka, nebo MMUčko od pruši, tak klidně tam můžete dát ten join, protože ve sliceru si to potom rozdělíte po vrstvách. Jo? Pokud ale AMS-ko máte a chcete pracovat s objekty, nebo nejenom AMS, ale máte i to MMU, nebo máte i toho králíka pro vorony, nebo nějaký jiný systém. Jo, já vím, že je 3D chameleon, pak i nějaký palet, design a já nevím, co všechno. Tak tady bych použil to new body. Jo. Skryjeme si tady ten náčrt. Jo, a teď momentálně to máte vytažený v podstatě do prostoru jako směrem nahoru, že to bude vystouplý z té destičky ven. Opět, když si skryjeme tu základní destičku, vidíte, že máte základní text. Jo. Se kterým vlastně potom v tom sliceru dál pracujete. Pokud použijete ten join, to budete mít jenom jedno tělo, nahoře budete mít ten text a musíte si to rozdělit po vrstvách v tom sliceru. Jestli používáte Orku, Bamboo Studio, to už záleží na vás. Jo? Takže s tímhle tím se dá takhle šachovat. Jo, opět je možný, akorát teda potom pozor, při tom tisku samozřejmě tohle je ta strana, která bude ležet na podložce. Jo? Ne tahle. Jo? Pokud ten text máte vtlačený dovnitř, tak to samozřejmě otočíte vlastně vzhůru nohama, kdy tahle strana s tím textem vnořeným do té podložky bude ležet na podložce tiskárny, ale pokud ten text máte vystouplej vlastně na tu podložku, tak samozřejmě ta strana, která leží na podložce tiskárny, je tahle. Jo, to říkám pro ty, kteří to vůbec neznají. Pro znalý samozřejmě to je informace o ničem, tím je to naprosto jasný. Jo, takže toliko jenom k tomu základu té klíčenky. My se k tomu potom ještě budeme vracet, protože budeme dělat další věci, používat jiné funkce a tak dál. Opět je to možný kreslit na tisíc a jeden způsob a vždycky se dopracujete k podobnému výsledku. Jo? Ale tohle to je takový ten absolutní základ, prostě vnořený text, vystouplej text, jo? Jak ty písma používat. A ještě jedna věc, dávejte si pozor na hodně slabý písma, aby vám to ta tiskárna vzala, případně aby ty mezery mezi tím textem, jo, pokud je nějaký efektový text, jako je třeba tady, tak aby ty mezery byly dostatečně velké, aby ta tiskárna vzala. Jo. Pamatujte na to, že tiskárna má obecně rozlišení plus minus 1 desetina milimetru při trysce 0,4 a vrstvě 0,2. Jo? Takže to je zhruba tak všechno.